Naše země je rozdělena na nesmiřitelné tábory. Lidé mají obavy ze známých i nových hrozeb. To nepochybně vyžaduje změnu. To vyžaduje sílu pro tu změnu. A odvahu tu změnu realizovat. Provést jí může jen člověk, který nepatří ani do jednoho z obou táborů. Ani vítač, ani kývač, ani ten, kdo politicky žije ze strachu před nebezpečím. Ani králík z klobouku, jehož názory nikdo nezná. Je potřeba zasypat příkopy. Možná vstupujeme do nejisté doby. A to mění všechno. Česká republika potřebuje prezidenta, schopného plnohodnotně vykonávat svůj mandát. Silného, energického, demokratického.